Vítajte pri prvej epizóde podcastu Aliancie pre sociálnu ekonomiku na Slovensku. V tejto sérii vám predstavíme ľudí, ktorí ukazujú, ako sociálna ekonomika pomáha v každodennom živote. Dnes sa pozrieme na rozdiel medzi chránenou dielňou a sociálnym podnikom. Medzi týmito dvoma formami totiž existujú podstatné rozdiely. Ako fungujú v praxi, čo prinášajú zamestnancom a čo znamenajú pre človeka, ktorý ich vedie. O tom sa porozprávame s našou hostkou Silviou T. Glašovou zo sociálneho podniku Slunce v Komárne, ktorý predtým 11 rokov fungoval ako chránená dielňa. Vďaka tejto skúsenosti nám priblíži oba modely priamo z praxe. Pani T. Glašová, vítajte. Dobrý den. Začneme úplne od začiatku. Ako vzniklo Slunce a prečo ste sa vlastne rozhodli vytvárať pracovné miesta práve pre ľudí so znevýhodněním? Takže vlastně byla to myšlenka už v roku 2011, že založíme chráněné dílny a vlastně vycházela jsem z toho, že já jako invalidní, tím, že jsem prodělala 2 mozkové mrtvice, byla jsem na tom dost zle zdravotně. Do té doby jsem působila jako obchodní ředitelka na dost vysokých pozicích, ale bohužel zdravotní stav mě to už nedovolil. Takže jsem založila takovou první chráněnou dílničku, výrobu keramiky, sušené květy, kde jsem vlastně vycházela z naší rodinné tradice, kde na Moravě jsme měli vlastně zahradnictví, dělali jsme sušené květy, věnce a různé upomínkové předměty. No, nečekala jsem, že se z toho vznikne takový dost velký kolo, že vlastně byli jsme jediné chráněné dílny na Slovensku, které dodávali pro Baumaxe české a slovenské. Asi většina lidí ví, že dodávat pro takové řetězce není jednoduché. Musíte dodávat zboží, které objednají pro každou prevádzku, kterou vlastně musíte zásobovat. Takže chráněná dílna, kde zaměstnáváte 4 lidi, bylo dost složité, ale zvládli jsme to, dělali jsme jako non-stop, vyrobili jsme a 5 roků jsme vlastně zásobovali Baumaxe, než bohužel tyto Baumaxe na Slovensku i v České republice skončily. Ale díky tomuto jsme vlastně dokázali vybudovat dost větší prostory a všechno a měli jsme už i tu zkušenosti vlastně s tím, jak naše výrobky dostávat do takových prodejen, jak vyrábět, aby byla kvalita, čárové kódy a vlastně takové, co u těchto výrobků z chráněných dílen je dost problematické. Dokonce jsme byli jako jediná chráněná dílna na Slovensku plátce DPH, jelikož jsme překročili zisky. No, takže to byly vlastně takové naše začátky, ale hlavně u nás chráněná dílna, vlastně byla to nezisková, nebo je stále ta nezisková organizace Rodinné centrum Slněčko funguje, ale už nefunguje jako zaměstnavatel znevýhodněných, ale funguje v rámci charitativní. Takže bylo to komunitní centrum do doby korony, pak jsme ho zavřeli. Teď v této době funguje jako pomoc, poradenské centrum pro děti s autismem, různé akce pořádáme, takže Rodinné centrum Slněčko i zostalo. Takže stále je jako funkční. No a když bychom přešli pomalu na sociální podnik, vlastně v roku 2020, když se začalo sociální podnikání, jsme chtěli, že bychom, hlavně nám šlo o zaměstnanost. Když bychom spojili to, že Rodinné centrum Slněčko jako chráněná dílna a sociální podnik má úplně jiné ohledně zaměstnávání. Chráněné dílny můžou zaměstnávat jenom lidi, kteří jsou těžko zdravotně postihnutí. Ti, kteří jsou nad 70% a do 70%. Nad 70% máme 70% příspěvku, do 70% 50% příspěvku. Asi víte, že málo která chráněná dílna dokáže vytvořit tolik, aby si ty rezervy udělala. Takže málo lidí zaměstnávalo ty lidi do těch 70%. A to bylo dost problematické, protože když vezmete lidi nad 70, mají invalidní důchod plný. Plus mohli pracovat a mít ještě mzdu. Lidi do 70 dostanou poloviční invalidní důchod a ještě jich nikdo nechtěl zaměstnat, protože na ně nebyly příspěvky. Takže vlastně kvůli tomu jsem přešla na sociální podnik z tohoto důvodu, že vlastně sociální podnik může zaměstnávat i lidi, není tam rozdělené percento znevýhodnění. A můžeme zaměstnávat i lidi jinak znevýhodněné. Ať jsou to maminky po mateřské dovolené, ať jsou to lidi nad 50 plus z výkonu, lidi, kteří nemají rozhodnutí o invalidním důchodu, ale jsou dlouhodobě nemocní. Takže vlastně na ten trh práce dokážeme i jiné osoby vlastně začlenit. Čiže ak by ste mali vypichnúť ten hlavný rozdiel medzi chránenou dielňou a sociálnym podnikom? Zaměstnávání těchto lidí a vlastně více lidem dát tu možnost práce a vlastně trošinku si pomoct.
Kto všetko môže byť vlastne v rámci sociálneho podniku považovaný za znevýhodneného alebo zraniteľného zamestnanca? S akými skupinami ľudí pracujete konkrétne vy v Slunce? Tak, no hlavně u nás jako těžko zdravotně postihnutí, ale máme i znevýhodněné, to znamená maminky po mateřské dovolené, máme lidi, kteří mají 50 plus před důchodem, měli jsme lidi z výkonu trestu, takže máme vlastně takové lidi, kteří jsou těžko zaměstnavatelní, dlouhodobě nezaměstnaní. Máme lidi, vezměte si, že máme lidi, kteří jsou 25 roků evidovaní na úřadě práce. Takoví lidi jsou velmi těžké na zařazení do jakéhokoliv pracovního vlastně procesu. Ještě při nějakých pomocných prácách ji dokážete využít, ale tím, že my máme i nějaké specifické výroby, tam musíme mít lidi, na které je trošku spolehnutí. Takže tím, že máme rozdělené to, děláme i různé akce, různé provoze, takže můžeme tyto lidi na pomocné práce dát, ale nemůžete jít dát do normální výroby. To je dost složité, protože ti lidi nejsou naučeni pracovat. Oni 25 roků, 30 roků pobírali sociální dávky. Takové lidi je velmi těžké naučit znovu pracovat. Za celý čas pôsobenia v tejto sfére, koľko ľudí už takto prešlo od tej chránenej dielne až po teraz, čo máte sociálny podnik? No velmi moc lidí, ale bohužel aj velmi moc lidí už na tady není. Vlastně většinu lidí, které zaměstnali jsme, tak u nás byli vlastně do konce svého života. Tím, že zaměstnáváme těžko zdravotně postihnuté, tak ti lidi mají různé zdravotní znevýhodnění a většinou jsme měli lidi s dost těžkýma diagnózama, takže s těmato lidmi jsme se rozloučili vlastně do toho posledního. Měli jsme člověka, který k nám chodil skoro do posledka, a i když už nemohl, ale on řekl, že je to jeho život. By měl doma ležet, ale on řekl, že my mu vlastně tu silu dáváme, že je mezi náma. Takže pro nám těch lidí jako velmi moc. Jsou lidi, kteří se ano, kteří opravdu nastupnou a jsou u nás do konce. No bohužel jsou lidi, které vezmeme, ale my se s nimi musíme rozloučit, protože ti lidi nechtějí pracovat. Nechtějí a chtějí vlastně jenom brát peníze za to, že do práce chodit nebudou. A nebo když dojdou, tak pracovat nebudou. No, takže víte, ono to nejde. Možná v nějakých těch chráněných dílnách to člověk dokáže nějak zakryt, ale v tom sociálním podniku, pokud chcete produkovat a musíte produkovat, jako vy nedostáváte od státu ty příspěvky tak vysoké, abyste pokryli vlastně veškeré výdavky. Ani mzdy nepokryjete, kde jsou provozní náklady, kde je materiál, kde jsou energie, kde jsou všechny tyto věci. Takže vy musíte vlastně nějakou tu výrobu mít takovou, abyste dokázali tyto věci pokryt. Já jsem se snažila, ať chráněnýma dílnama nebo sociálním podnikem, vždy dělat věci, které jsou prodejné nebo služby, které vlastně nám přinášejí osoch a finance do našeho, vlastně buď do centra, anebo do sociálního podniku. A vlastně z toho mohla jsem rozšiřovat dál. Já z chráněných dílen jsem dokázala vybudovat komunitní centrum, sociální výdejnu, cukrárnu, vývařovnu, než to přešlo pod sociální podnik. Vlastně my jsme toto všechno vybudovali chráněnýma dílnama. A vybudovali jsme to my jsme tam neměli granty, kromě na mzdy, dotací, my jsme neměli žádné granty. My jsme všechno vybudovali z našich financí, s dobrovolníkama a s přátelama. Keď už ste načali túto finančnú a možno nejakú administratívnu časť tejto vašej práce, možno taká otázka na začiatok, je administratíva primeraná, alebo niekedy berie čas, ktorý by ste mohli radšej venovať zamestnancom alebo celkovo rozvoju vášho podniku? No, když jsme začali v roku 2011, tak ta administrativa byla velmi jednoduchá. Měli jsme nějakou jednu docházku, žádosti o platby, potvrzení z pojišťoven, že jsme zaplatili a tím to skončilo. Bohužel od tohoto roku máme takovou administrativu, která mě bere 2-3 dny. Třeba taková docházka pro asistenta je na 5 stránek pro každého. To musíte vypracovat, dát mu to podepsat, naskenovat, poslat to na úřad práce. Myslím si, že je to úplně zbytečné. Je to úplně zbytečné, je to byrokracia. Lidi, kteří toto, já chápu, kontrola musí být, ano, jsou mezi náma ti, kteří nepracují, ale tak potom ať kontrolují jich. Ale myslím si, že aby my jsme 3 dny ztráceli s tím, aby jsme vyplňovali papíry. Víte, já ti říkám tak, že ti, kteří toto navrhují a píšou, v životě s těmato lidma nepracovali. To je, když nám zebrali asistenty. Já mám 70% lidí, kteří bez asistentů nedokážou fungovat. Když jich pošlu do hale, tak se mě ztratí na chodbě.
člověk, který neví, co je to práce s takovými lidma, ano, může navrhovat změny, může všechno, ale nedovede si to představit. Nedovede si představit práci s těmato lidma, že bez asistentů fungovat nemůžeme. Jestli si myslí, že ano, že jsou to nějaké zbytečné peníze, myslím si, že je mnohem víc věcí, které se zbytečně financují, a jsou to projekty přes úřady práce na všelijaké zaškolování lidí, které v životě nebyly, všelijaké různé školení, které lidi nikdy neabsolvovali a zručnosti. Měly by jít peníze na to, co je opravdu potřebné, protože těch těžko zdravotně postihnutých máme čím dál víc. Máme děti, které, říkám jim děti, jsou to mladí dospělí, kteří mají 20, 30, 40 roků a nedokážou se zaměstnat ani v chráněných dílnách, ani v sociálních podnikoch, protože jich nedokážeme zaměstnat bez asistentů. A oni jsou doma zavřítí, což by mohli vykonávat práci, mohli by být, hlavně by byli mezi svojima a byli by mezi lidima. Takže ona opravdu, ta administrativa je velmi složitá. Je složitá hlavně tím, že třeba já si dělám všechno sama. Mám účtovničku, která účtuje, ale ohledně administrativy si dělám všechno sama. A většina z nás, si myslím, všechny sociální podniky se připojí k tomu, že šlo by to zjednodušenější, jiným způsobem, ale bohužel na to bychom museli mít někoho, kdo by nám s tom pomohl, kdo by tam s nimi na tom vrchu. A nebo ať se dojdou podívat do těch sociálních podniků, co děláme. A jak nás toto zaťažuje, ty žádosti. Že? Ste hovorili, že v roku 2020 tá administratíva bola oveľa jednoduchšia. Teraz je vlastne najzložitejšia. Viete si predstaviť, že by ste začínali teraz? Je ten systém tak nastavený, že začiatočník, kto začína, to vie pochopiť a navnímať? Myslím si, že určitě by jsem nezačínala. No, berme stále to, že to, co my děláme, není podnikání. My vlastně děláme něco na osoh lidí. Je to taková mise. Je to vlastně, my chceme pomáhat. Chceme pomáhat těm lidem, chceme, aby to, co jsme vlastně vykonali, aby se vracelo nazpět. Takže ono to není jako o podnikání, že já něco vyrobím, prodám a peníze si vezmu. Já z toho, co vyrobím, prodám, otevřu třeba výdejnu, otevřu vývařovnu, udělám pro seniory různé věci, takže dál to investuju. Ale to většina lidí nepochopí. Berme, že na Slovensku si myslím, že 80% lidí ani neví, co je to sociální podnik. Stále jsme u toho, že sociální podnikání je velmi málo propagované. Protože když se někoho zeptáte, co je sociální podnik, tak většina vám řekne, to bude asi, že zaměstnáváte nějaké jiné komunity nebo něco. Nebo je to něco na způsob dobrovolnictví od úřadu práce. Oni vůbec neví, co je to sociální podnikání. Takže ono by se mělo víc to sociální podnikání spíš mezi ty lidi dostávat. Že není to jenom o tom, že ano, zaměstnáváme lidi znevýhodněné, ale my produkujeme. My nejsme, že z tohoto státu čerpáme, jenom my tomu státu dáváme, my platíme normálně sociální, zdravotní. Ano, neplatíme daně, to, co máme daně, to my refinancujeme nazpět do sociálního podnikání, koupíme stroje, koupíme prostory, můžeme zaměstnat víc lidí, ale stále to refinancujeme do toho sociálního podnikání. Není to žádné, že jsme vlastně, jak to řeknu v uvozovkách, někdo řekne nějací příživníci státu. Protože většina lidí si to bohužel myslí tady toto. Vy ste si prešli vlastne obidvoma modelmi, aj tou chránenou dielňou. Momentálne fungujete ako sociálny podnik. Možno pre také porovnanie aj z administratívnej stránky, aj zo stránky nejakých príspevkov od štátov, dotácií, aký je medzi týmito dvoma subjektmi vlastne rozdiel? Ten hlavní rozdíl je při chráněných dílnách, jak jsem řekla, máme lidi nad 70% a co 70%. Při chráněných dílnách do určité doby bylo třeba na zriadení, takže jste si mohli požádat o příspěvek na třeba nástroje na vybavenost anebo na úpravu prostoru na bezbariérový vstup. Bohužel to už zrušili. No, u sociálního podnikání, tím, že můžeme zaměstnávat u ZČP, se nerozhoduje o výšce percenta znevýhodnění. Takže ten člověk má stejnou těch 70%, nebo 75% dokonce teď, má stejné i do 70% a nad 70%, takže to už je velmi plusové.
Plus teda máme že můžeme zaměstnávat jiné osoby, co v chráněných dílnách nebylo. Nemáme tam teda příspěvek 70%, je tam 50%, ale i to pomáhá, protože třeba, když ten člověk je z výkonu trestu, zase vykoná víc té činnosti, než ten znevýhodněný. Takže si těch 50% na sebe dokáže vydělat. Zase nemáme třeba na zřadění. Vím, že stát teda před 4 rokama poskytoval investiční pomoc, která dopadla velmi špatně. Tentokrát se ještě nová investiční pomoc nerozjela, takže nevíme, jestli z toho něco bude nebo nebude, což určitě by nám pomohlo, protože opravdu potřebovali bychom vybavenost nějakou nebo nějaké věci dokoupit. My svážeme zaměstnance do práce. Potřebovali bychom na převoz těchto zaměstnanců. No ale zatím jako takové příspěvky žádné nebyly. Berme, že třeba jiné státy mají ty příspěvky úplně jinak nastavené, co se týká sociálního podnikání. My ne, protože bohužel stále, když víme, že ty sociální podniky před x rokama dopadly velmi špatně, byly vyčerpané strašné finance na věci, které ani nefungují. Ale zase je to o tom, že víte, sociální podnik si může založit kdokoliv. Což si myslím, že také by mělo by tam být nějaké prověřování, ten člověk by měl ukázat, že už něco dokázal, ne, že už zkrachovaly mu 4 firmy a teď budu podnikat, otevřu si sociální podnik. Myslím si, že toto není o tom, že já jsem ředitel a já tu firmu budu řídit. Já jsem v té firmě non-stop. Ať já nebo manžel, my jsme tam non-stop. My každou věc, kterou vyráběme, si první vyrobím a pak to ty lidi učím. Nejsou kuchařka, ale jsou kolikrát na kuchyni každý den od 5 hodin do 7 do večera. Nejsou cukrářka, ale jsou na cukrárně, jsou ve výdejně, vyrábím keramiku. Takže ono je to vlastně o tom, že člověk musí ty lidi učit něco, co umí. U nás to není jako nějaká firma, že dojde se, toto budete dělat. Víte, každý ten člověk má nějaké svoje problémy. Ať je to zdravotní, ať je to psychický, ať je to fyzický. Takže máme lidi, kteří nezvládají třeba teď teplo, dost vysoké, ale to si myslím, že ani zdraví lidi nezvládají. Ale jde o to, že my musíme s těma lidima, my jsme vlastně původně rodinné centrum a my s těma lidima i jako s rodinou jednáme. Takže my se přizpůsobujeme jim, oni něco nám. Jasně, že jich musíme navést, že máme třeba člověka, který je doba, že má důchod a nedojde nám 2 dny do práce, protože měl důchod. Musí si to potom naddělat, ale myslím si, že my, kteří zaměstnáváme tyto lidi, tak víme, že s tímto musíme počítat, že to není jenom vlastně o tom, že něco získáváme, my musíme dávat. A vlastně proto se to aj volá podnikání s posláním. Protože my máme to poslání. Vlastně poslání je u nás na prvním místě. Je to vlastně pomáhat tým, kteří tento systém nepomáhá. To je takové nejdůležitější. Na druhém místě si myslím, že je poslání, aby se mělo z čeho žít. Aby tito lidi nebyli odkázaní na dotace a na různé věci. Aby sami si vážili toho, že si dokážou vydělat tím, že máme i sociální výdejnu, takže i potraviny dostávají. Každý den mají oběd z naší vývařovny. A oni sami se cítí potřební. To je pro nás to prvořadé. Keby sme sa tak zamysleli, čo by podľa vás pomohlo chráneným dielňam i sociálnym podnikom, aby mohli teda stabilnejšie fungovať, zamestnávať viac ľudí, aby všetko išlo tak, ako má? Myslím si, že funkční legislativa. Funkční legislativa a vlastně lidi, kteří o tom rozhodují, aby se poradili s těma sociálníma podnikama, aby nás předvolali, aby jsme my mohli říct ty naše zkušenosti. My nefungujeme rok. Když beru od roku 2011 fungujeme, ne jako sociálně, jako chráněné dílny, ale stále berme, je to sociální podnikání, ať to byla chráněná dílna nebo sociální podnik. Takže myslím si, já neříkám, aby dělali to, co my jim řekneme, ale aby aspoň nás vyslechli, ano, a udělajme nějakou zlatou střední cestu. Vy máte nějaký návrh, my máme nějaký návrh, tak to spojíme, co by se dalo. Protože přece paragraf je různý a my ho dokážeme vlastně, aby jsme si vyšli vstříc a aby jsme víc lidem pomohli a aby se vlastně nezneužívalo a neznavažovala tato práce sociálního podnikování, aby vlastně ta práce byla znatelná a aby jsme my s tou prácou, kteří si myslím, že každý, kdo to sociální podnikání, nebo řeknu většina nás, kteří to děláme ze srdce. Děláme to vlastně na tu pomoc lidem, aby vlastně jsme mohli jít dál. Aby jsme mohli jít dál,
pracovat a ne, aby jsme řešili jenom papíry, zákony a paragrafy. Aby jsme museli každý týden něco řešit. Aby jsme každý rok na konci roku řešili podpis dohody. 4 měsíce neměli podepsané dohody a nevěděli, jestli budeme schopni vyplatit výplaty. Aby jsme za rok nemuseli podpisovat 2 dohody. To jsou tak zbytečné úkony, nejenom pro nás, ale i pro úřady práce. Když si vezmete i ty na těch úřadech práce, ty holky, nebo kdo tam pracují, a i pro ně to musí být něco stresující, že stále nějaká změna je. Neexistuje nějaký měsíc, že nějaká změna není. A to ještě ty změny musíme stále, protože něco dá ústředí, něco dá ministerstvo, na úřadě práce neví a teď to musíme spojovat, co vlastně máme dávat. A to je velmi složité a to je unavující, ne práce s lidima, ne práce fyzická, ale táto práce, co se týká státu. Vy, keďže ste si sama prešli tou zmenou z chránenej dielne na sociálny podnik, ako by ste to teraz odstupom času hodnotila? Čo vám to dalo, čo vám to naopak vzalo a či by ste rovnaký krok urobili aj teraz, keď už viete, čo všetko vám to prinieslo? Víte co, já si nedovedu představit, že by jsem to už nedělala. Když by mě někdo v roku 2008 nebo do roku 2010 řekl, že já budu něco takového dělat, tak by jsem mu řekla, ty nejsi normální. Já jsem vždy byla typ člověka, která byla akční, která pracovala, která byla non-stop v autě, byla na polách, teď jsem byla v polnohospodářství a vždy jsem přispívala na různé charity, bez toho, že by jsem věděla, ke komu to vůbec šlo, jenom se posílali finance, což by jsem teď nikdy neudělala. A by jsem nikdy nedělala, ale myslím si, že on došel ten čas, kdy vlastně já jsem se do toho dostala, jak to říkám, není to práce, je to poslání. Já si bez toho už nedovedu představit. Nedovedu si představit, kdyby jsem neměla tu zkušenost s chráněnýma dílnama, že by jsem otevřela sociální podnik. Protože by se nevěděla, kde jsou, byla by jsem jako Alenka v říši divu asi. Ale tím, že jsem měla zkušenosti vlastně s tou chráněnou dílnou, protože je to taky vlastně to sociální podnikání, tak jsem věděla pěkně vlastně přejít na ten sociální podnik. Ale myslím si, že když někdo jako nějaký podnikatel řekne, že tak a teď si otevřu sociální podnikání, protože budu mít 5% DPHčku, nemyslím si, že je to znamená dobré řešení, protože stále ten člověk si musí uvědomovat, že toto je úplně něco jiného. Je to úplně jiné to podnikání. Nám nejde jenom o ten zisk. Ano, potřebujeme ho, ale pro nás je důležité vlastně ty lidi na ten trh práce naspět dostat a vlastně věnovat se tím lidem a aby vlastně z toho našeho byla prosperita. Jak pro ně, tak pro stát. Aby jsme státu vlastně nebyli na obtíž. Takže vlastně to sociální podnikání, myslím si, že velmi dobrý nápad to byl. Určitě, že je to dobrý nápad, jenom ono to chce ještě tak trošinku vybrousit a vyšperkovat. A aby tam někdo byl, kdo v tom chodil, kdo v těch chráněných dílnách nebo v tom sociálním podniku vůbec byl. Protože já sama jsem zažila, že my nechodíme na trhy, protože máme dost prodejné naše výrobky, ať jsou to sirupy, džemy a různé věci, ale chodíme na radničku do Bratislavy už 15 roků a chodíme na ministerstvo práce a když vám řeknu, že když jsme na ministerstvu práce na Vánoce nebo na Velkou noc prodáme minimum, radši budou chodit druhým východem, aby od vás nemuseli nic koupit. Tak je to takové dost smutné, že třeba jsem na ministerstvo práce vás nepodpoří ve věcách, které by bylo potřeba. Podpoří vás na trhu babička, která má minimum. A o čom toto podľa vás svedčí, alebo o čom to To, že si vůbec neváží práce sociálního podnikání. Protože když vám dojde paní, která má kabelku za 1500 eur a vy máte zvoneček za 3 eura, ona vám řekne, že je drahý z keramiky. Zkuste na to neodpovědět. Takže víte, je to takové těžké, že ještě strašně moc lidí nemá to sociální cítění, protože neví, co to je. Já rozdám každý měsíc ve spolupráci s potravinovou bankou víc než 20 tun potravin. Mám výdejnost. Dá se říct, že skoro největší výdejna na Slovensku. Mám 90% seniori, kteří celý život pro tento stát pracovali. A jim zůstane na měsíc 20 eur, když si zaplatí bývání. Bez našeho jídla by byly hlady. A nikoho to nezajímá, nikdo si to neuvědomuje. A my to vlastně všechno děláme v rámci toho sociálního podnikání. Náš vlastně sociální podnik je kompletně sociální. My nejsme nějaká výroba jenom. My opravdu všechno děláme sociálně, v rámci sociálního.
Takže ono je aj rozdíl mezi těma sociálníma podnikama, že někdo má podnik tím, že sociální podnik může zaměstnávat jenom, mně se zdá, že 30%, ano. Sociální podnik, vlastně 30% zaměstnanců musí být znevýhodněných. Takže 70% může být normálních. Takže si řeknou třeba, otevřu si výrobu nějakých zařízení strojních a zaměstnám jenom 30%. To můžu dát do kanceláře. To je jiné. To je to sociální podnik, no v úvozovkách. Já stále bych sem brala tak, že sociální podnik by měl zaměstnávat minimálně 60% znevýhodněných osob. To by byl u mě sociální podnik, protože sociální podnik, který zaměstnává 30%, je opravdu, neberu to jako sociální podnik. Protože potom vlastně kvůli tomu jsou potom tyto problémy, že vlastně jsou znevažované sociální podniky. To je taková pro mě asi, když to vezmeme jako v jednoduchou, vlastně pomáhat podnikáním. To je vlastně to nejdůležitější. Berme třeba, my máme tu cukráreň, kde vlastně pracují vlastně znevýhodnění, pracují tam dobrovolníci. Vlastně prodávají keramiku, zisk jde do programu pro rodiny a děti v nouzi, pro autistické děti. Takže vlastně každá věc musí něco vlastně řešit, nějaký ten sociální dopad. A to je vlastně takové to nejdůležitější v tom sociálním podnikání. Vezme si sociální podnik, když jsme založili jako sociální podnik, tak jsme vlastně přecházeli kompletně z té výroby, z těch chráněných dílen. Jak víte, sociální podniky nemůžou vykonávat sociální služby 448, co taky nedovedu pochopit, kdo toto udělal. Takže vlastně proto nám zostalo i rodinné centrum Slněčko, kde vlastně vykonáváme sociální služby a výroby a vlastně ekonomickou činnost vykonává vlastně sociální podnik, protože nemůžeme vykonávat sociální služby, už jenom to sociální podnik nemůže vykonávat sociální služby. Je to podle vás logické? Podle mě to není logické, protože si myslím, že sociální podnik, nebo třeba my vykonáváme 50% sociální služby. Pomoc lidem. Teď jdeme budovat ubytování pro těžko zdravotně postihnuté jako chráněné bývání. A vlastně všechno to bude v rámci sociálního podnikání, že vlastně oni budou pracovat, budou mít kde bydlet, budou mít vlastně i chráněné to bývání, protože většina z nich potřebuje být pod dozorem a vlastně bude to takové ten koloběh, takové to ozubené kolečko, které bude krásně do sebe zapadat. A myslím si, že to je základ každého sociálního podnikání. Ja by som sa ešte možno vrátila vlastne k tej myšlienke toho sociálneho podniku, že ide o to zamestnávať práve takých ľudí, ktorí na trhu práce sa veľmi ťažko uplatnia, niektorí až vôbec. S ľuďmi, s ktorými ste aj pracovali, aj pracujete momentálne, vidíte u nich nejaký posun, alebo čo im takéto zamestnanie dá, vedie ich k samostatnosti, nejak sa im možno aj dokáže zlepšiť stav, pokiaľ nejde o nejaké vážne zdravotné, samozrejme, vážný zdravotný problém? No určitě. Vemte, že ti lidi, kteří dlouhodobě byli doma, dostanou se mezi lidi, dostanou se mezi přátelé, ta komunita. Já vidím u nás opravdu je to ta rodina, jasně, že někdy se bouří, ale víte, to je podle toho, jakou má člověk kdy jakou náladu, ale vlastně zaprvé to pomůže ekonomicky, protože ten důchod invalidní není takový, aby jich pokryl. Pokud ještě žijou rodiče nebo sourozenci, jim pomůžou. Ale z invalidního důchodu člověk nedokáže si zaplatit bývání, jídlo a zdravotnictví. Může si zaplatit z těch 3 jedno. Takže buď bývám, nebo chodím k lékárovi, nebo jím. Takže vlastně tu výplatu, kterou dostanou, mají vlastně plus, takže si můžou zase něco dobrého dopřát. Teď bereme zdravotně. Ten člověk potřebuje jít mezi lidi, potřebuje se i hýbat, potřebujeme, tak přizpůsobujeme vždy práci tím lidem, aby vlastně jejich zdravotní znevýhodnění u toho neutrpělo. Takže my montujeme i různé věci pro firmy Kopert, firma Fairplast, Nesvady, nebo pečeme vánoční koláčiky. Takže vždy vlastně ty lidi dáme u takové práce, která jim jde, která jich aj posilňuje, protože zbytečně dám člověka, který to dá mu třeba dát marcipánové kolečka, když má ruky a lopaty a mu jde třeba zase něco jiného. Takže vlastně opravdu je potřeba ty lidi sami, u nich vidíte ta změna, když nastoupnou a třeba za ten měsíc, už jak si aj s těma lidima, ta komunita, jak jich přijme
Pro ty lidi je to úplně něco jiného. A horší je to teď s těma mladšíma generacema, které vůbec nejsou naučené. A hlavně třeba rodina jich nevedla, protože to, že je těžko zdravotně postihnutý, neznamená, že ten člověk se nemůže naučit svoje základní úkony. Protože já poznám děti autismem, docela s všetkým a záleží strašně na rodičovi. Záleží strašně na rodičovi, jak toho člena domácnosti vede. Musí ho brát tak, že ten rodič odejde většinou dřív než to dítě. Ano, ono nemůže fungovat samo, ale s pomocí dokáže. Takže je potřeba ho vlastně naučit ty základní věci a ty základní návyky. Protože vemte si, že tento člověk, třeba který má dost velké znevýhodnění, ten rodič odejde. Co udělá rodina většinou? Umístí ho do nějakého ústavu. Si vemte, že má 40 nebo 45 roků a teď 45 roků žil v domě nebo v bytě a teď ho umístíte do nějakého ústavu. Ten člověk neví, kde je, neví nic. On potřebuje vlastně tu komunitu, potřebuje být tu komunitu, oni potřebují jenom pomoct, nic jiného. Trošku jim pomoct, trošku jich navést, trošku jich usměrňovat, ale dá se to. A těch znevýhodněných vemte si třeba maminky po mateřské. Maminka po mateřské, dáte dítě do školky. Já vím z vlastní zkušenosti, jsem ani do školky nedávala, vozila jsem si do práce, protože týden bylo ve školce, 3 týdny jsme byli doma. Ano. Takže u nás je to, že si dítě může brát sebou, jelikož jsme měli komunitní centrum nebo máme prostory, takže ona si může to dítě vzít a může s ním být v tom našem centru. Takže dáme té mamince takovou práci, že může být i s dítětem, ale pomáhat. Což myslím si, že málo kde je. Ono dřív to bylo normálně. Každá fabrika měla jesle a školky, co teď není. A když maminka zaplatí soukromé jesličky 500 nebo 600 eur měsíčně, tak nemusí chodit do práce. Takže ono je to takové všechno složité. Já mám většinou maminky samoživitelky. Většinou jsou to, které mají zdravotně znevýhodněné dětičky a otec je opustil. Jak víte, tak to je u většina, tak to tak dopadne. Takže pro nás je vlastně důležité ne vlastně integrovat jenom ty znevýhodněné děti, ale už i tu maminku, protože vlastně ona musí se naučit s tím žít a naučit se s tím, aby i to dítě připravila do toho života. A ty sociální podniky v tomto můžou velmi pomoct, protože stále říkám, nejde nám jenom o ekonomiku. Jde o ten ekonomický zisk je jedna věc, ale jde o to ty lidi začlenit a dát jim tu možnost, dát jim šanci, že můžou fungovat. Nebudou nikde, protože víte, nemůžete znevýhodněného dát na kasu do Teska třeba. To nejde. To nezvládne ani zdravý člověk kolikrát, ne? Ještě, já bych říkala, že v životě bych to asi nemohla dělat, ale opravdu s těma lidima je potřeba pracovat a vlastně jim dát tu šanci. Dať im tú šanci na ten lepší život. Ale skúsme si povedať, lebo bežný trh takýchto ľudí často prehliada. Sú nejaké výnimky, ale často sú prehliadané. Čo dokážu títo ľudia ponúknuť bežnému pracovnému trhu? Je to o člověkovi. Každý člověk je trošku jiný. Víte, pro mě tyto lidi, s někým se usměju, s někým se rozčílím, s někým musím odejít na sloup a počítat do 50, ale jsou to ti moji lidi. A nedovedu si to představit, že ne. Oni umí, každý umí a naučíte jich. Já vždy říkám, že neexistuje, že neumím. Člověk umí všechno, když chce. Takže nejde to jednou, pokazí se, zkusím po druhé. Nejde po druhé, pokazí se, zkusím po třetí. A když nejde ani to, tak dám nějakou jinou práci. Ale vždy se každý přizpůsobil. Takže oni umí a vlastně nabídnout. Já vím, že je těžké pro některé zaměstnavatele. Opravdu jsou zaměstnavatele, kde není možné jich zaměstnat. Ale třeba my máme i farmu. Tito lidi jsou úžasní u zvěrat. Mají jiný cit k těm zvěratkám. Ano, nemůžete jich nechat sami, ale zase oni jsou jinak nastavení. Takže oni dají něco nám a my něco dáme zase jim. Takže vždy sa to dá. A vy ako zamestnávateľka zdravotne ťažko postihnutých, sociálne znevýhodnených, na čo sa musíte najviac fokusovať pri takýchto zamestnancoch, alebo čo je najväčšiu pozornosť, čomu musíte venovať? Tak největší pozornost. Berte si, že máte lidi dobré, máte lidi zlé.
většina, vždy se najde, myslím si, že v každém sociálním podniku nebo v chráněné dílně jeden, který na vás dává soudy, píše na vás různé všelijaké stížnosti a všechno, protože ten člověk nechtěl pracovat z hodou okolností. Já jsem měla takového člověka jednoho, řešíme to doteďka, nechodil do práce, z jedné práce byl vyhoděný, jenom můj manžel byl velmi dobrák, tak ho vzali jsme, potom nám nechodil do práce, když chodil, seděl v autě, nedošel 2 týdny, napsal mě SMS-ku, že si bere sexuální volno. Člověk, který měl 80% těžko zdravotně postihnutého, celodenního asistenta, na černo pracoval v Bratislavě na stavbě. Když jsme se to dozvěděli, jsem říkala, že tady pracovat nebude, od té doby s ním máme problémy. Takže víte, ono si člověk musí dát velmi pozor na ty lidi. My už jsme takoví, že já už dost lidí jako odhadnu. Tohoto člověka jsem neodhadla, velmi si od té doby dávám pozor. Jenom víte, ono vám to potom ubližuje, když vám takový člověk, zaprvé úřady musí prověřovat, takže když udání, tak jsme měli inspektorát práce, úřad práce, pro těžko zdravotně, jasně, že všechno bylo v pořádku, ale víte, trápí vás to, že vy chcete pomáhat a takový člověk zneváží vašu práci. Člověk, který nechce pracovat, on vlastně jenom chce nechodit do práce, dostávat výplaty. Takže vlastně musíte si na ty lidi, ale nemůžete zase všechny odsudit, že všichni jsou zlí. Takže každý člověk má nějaké to svoje pro a nějaké proti, ale bohužel já se bavím, ať to byly chráněné dílny nebo sociální podniky. Myslím si, že v každém je takový člověk. Jako, co jsem se setkala, každý měl 1 nebo 2 takové lidi. Takže nejsou sama, že takového člověka máme i my. No. Ale potom my už ty jména víme okolo sebe, jako tady třeba okres Komárno, tak si na ty lidi každý dává pozor. To už je potom, víte, takový imaginární seznam lidí, které vlastně si dávat pozor zaměstnat. Spomenuli ste teraz, že okres Komárno, ostatné sociálne podniky. Ako sú na tom sociálne podniky medzi sebou? Pomáhate si, nejako sa pokúšate spolupracovať, dávate si možno nejaké tipy, alebo já vôbec osobně se stýkám se 2 nebo 3 sociálníma podnikama, je to velmi málo. Myslím si, že ty sociální podniky by měly spolu víc spolupracovat. Nejenom okres Komárno, měli bychom spolupracovat celoslovensky. To znamená, sociální podniky by měly mít nějaké něco, že každý něco vyráběme. Já řeknu třeba hloupost teď. Proč Agrokomplex Nitra nedá 1 halu pro sociální podnikání? Aby se tam ty sociální podniky prezentovaly, aby jich a jiní výrobci mohli oslovit ohledně práce, ohledně propagování, ohledně něčeho. Proč my jsme stále takový ty odsunutí? Takže je velmi, myslím si, že toto velmi chybí, aby ty sociální podniky byly víc propojené, aby víc mezi sebou spolupracovali. Protože my každý něco umíme, každý něco děláme, každý máme nějaké zkušenosti a myslím, kdyby jsme si pomáhali, vyměnili si ty zkušenosti, pomohli si, tak bychom dokázali mnohem víc udělat. A to si myslím, že je ve všem. Není to jenom sociální podnikání. Já si myslím, že to je takový ten základ té komunity, vlastně pomáhat si. Ale většinou říkám, je to to, že každý si to svoje a nepustí si k sobě. A to si myslím, že je škoda, protože si myslím, že prezentace sociálního podnikání by klidně na Agrokomplexu mohla být. Myslím si, že by to byla úžasná věc, kdyby se sociální podniky tam mohly prezentovat svojima službama, výrobkama, prezentovali by to tam ty těžko zdravotně postihnutí nebo ty znevýhodnění. Jiné firmy by si tam mohly najít třeba na montáž nějakých výrobků nebo na skládání. Myslím si, že by to bylo velmi dobré. A by to pomohlo tím sociálním podnikům a hlavně by se zviditelnili. Protože ti lidi na tom Agrokomplexu třeba, řeknu ten příklad, chodí tam strašně moc lidí. A mohli by vidět, že to sociální podnikání není jenom o nějakých dotacích, je to o to, že ti lidi umí vyrábět, umí dělat služby, umí vlastně do této ekonomiky přispívat, protože ti lidi platí stejně sociální, zdravotní a daně ze svoje mzdy, jak jiní. Takže myslím si, že toto by bylo úžasné, kdyby něco takového bylo. A čo si myslíte ešte medzi obyčajnými ľuďmi, ak to môžem takto nazvať, v čom je vlastne problém to, že nevedia, veľa ľudí nevie, čo je to sociálna ekonomika, čo je to sociálny podnik, čiže tá osveta, ale keď aj vedia možno aspoň niečo, kde je taký ten problém, že možno myslia si, že niektoré tieto produkty sú takého charitatívneho typu a môžu byť menej kvalitné, alebo prečo to vnímajú skôr negatívne ako pozitívne? No, protože vlastně neví, co toto sociální podnikání je. Stále jsme o tom, že veřejnost není vůbec informovaná. Oni vlastně vůbec neví. Školy, školky,
střední školy, vysoké školy by měly mít vlastně, už by mělo být, co vlastně ta sociální ekonomika je, co to sociální podnikání je. Věc k tomu, my třeba jako naše centrum máme Potravinovou banku Slovenska, spolupracujeme ze školkou, ze základní školou, ze střední školou, z vysokou školou, kde k nám chodí dobrovolníci, aby vlastně věděli, co to je. Aby vlastně věděli, řeknu třeba školka, dojde, pomůžu nám péct perníčky před Vánocama a potom na Vánoce jich dávají důchodcům. Aby vlastně viděli, že oni se s tím malým srdíčkem umí udělat radost někomu. Takže vlastně ono je potřeba to vedení od malinka. Protože, víte, charita, pomoc lidem, není, že člověk se dokáže naučit ve škole. To musíte mít v srdíčku. Musíte mít v srdíčku někomu chtět pomáhat. To není, ano, já mám vysoký plat, já pošlu na nějaký grant, na nějakou věc, pošlu finance. A odškrkl jsem si, však jsem pomohl. Ale vy jste nepomohl, protože vy nevíte, kam to jde. Každá pomoc pro mě je, aby byla cílená. My třeba budeme teď centrum, jdu oslovovat různé sponzory a já každému vždy řeknu, dojďte ke mně. Tak, jak byste byla u mě, dojďte ke mně, dojděte se podívat. Jedna věc je, že já vám zavolám, ne, pojďte se podívat na našu výdejnu, na našu vývařovnu, cukrárnu, pojďte se podívat k nám do parku pro děti, teď na ty prostory, co jdeme budovat, abyste to viděli. A myslím si, že to je důležité. Je důležité vlastně ti lidi, aby to viděli, aby vlastně věděli vůbec, o co jde. A to je to nejdůležitější, protože já stále říkám tak, že my suplujeme práci státu. My suplujeme práci státu bez toho, že bychom vlastně za to něco měli. Ani stát, ani město, nikdo nevidí vlastně chudobu těch lidí. Stále máme nějaké statistiky. Mně jsou statistiky ukradnuté, když řeknu. Já vidím, že lidi nemají co jíst, že lidi nemají na léky, kteří pracovali 40-50 roků pro tento stát. To je pro mě důležité. To je pro mě to nejdůležitější. Když mě tam stojí venku babička, která skoro tam se třepe a dostane potraviny a řekne, že ona citrony neviděla několik roků. Ode mě dostávají každý týden 3krát tašku za 40-50 eur. To, co by nikde nedostali. Takže ono je to velmi smutné. Ono pomáhat lidem je krásná věc, ale vy nedokážete pomoct každému. Nedokážete pomoct každému. A je to hrozné, víte, když já třeba potom někam jedu a teď vidím venku tu babičku, která žebrá, nebo v obchodě počítá centy, jestli si může koupit 2 rohlíky. Kde jsme to došli? Kde jsme došli, aby člověk, který celý život pracoval, se dostal do takové situace. My v rámci podnikání, já zaměstnávám seniory na dohodu, kteří nám pomáhají, protože jsou úžasní, ať je to v pomoci při kuchyni, ať je to v různých baleních. Na ně dotace teda nejsou, ale dokážeme vydělat, aby jsme jich mohli zaměstnat. Ale pro mě ta pomoc je to srdcovka. Není to jenom, že to říkám, nějaká ekonomická část. Protože já sama jsem překonala dost těžké zdravotní problémy, jak to byly mrtvice, jsou onkologický pacient 4. Před 3 rokama jsem byla v takovém stavu, že v Brně řekli, že do týdne vlastně už nebudeme nic už řešit. Dostala jsem se z toho, ale dojela jsem tak, že mě z Brna dovezli, že jsem nemohla chodit. Ale moja první cesta byla do mojej výdejny a do mojej cukrárny. Každý řekl, že to budu muset zavřít, ne, protože já, kdyby jsem zostala ležet, už by jsem to nebyla. Mně to dává silu. A víte, když vám tady babičky došly se 2 uháčkovanýma andělíčkama nebo zvonečkama, to je ono. To je to, co vás posilňuje a dává vám silu jít dál. Proto říkám, že sociální podnikání jsou 2 různé věci. Ekonomicky a já sociálně podnikám, teď chci pomáhat lidem. Nejde mě jenom o ty zelené čísla a ty plusy. Protože to je, ano, my to potřebujeme, protože musíme platit elektriku, musíme platit různé věci. Ale pro mě je důležité vždy, když něco vybuduju a buduju dál. A vím, že dokud ještě budu moc, tak to moje centrum vybuduju, seženu na to finance, to ubytování a v rámci toho tam bude i další výroba těstovin, takže bude to vlastně výroba pro sociální výdejny, pro našu kuchyňu a pro spolupráci s dalšíma obchodama, kde vlastně se to bude prodávat a ten zisk půjde zase na pomoc dalším lidem. Takže ono je vždy potřeba myslet dopředu a zkoušet co. Vždy vyrábět takovou věc, která je prodejná.
Proto to je třeba stále problém. Měli jsme nedávno kontrolu z úřadu práce a máme dvě provozovny a když došla kontrola, tak někteří lidi byli na jedné a někde na druhé. Ale ti, co byli napsaní, jasně, protože podle toho, jaká je výroba. Protože my nemůžeme napsat, že ten člověk je na obou dvou provázkách. Tak jsme lidi museli přesouvat. Pro mě už je toto buzerace. Ten člověk byl v práci, akorát byl na jiném místě, protože tam jsme potřebovali som napracovat. Takže přece nebude na tom místě, kde práca není. Ale asi pri takýchto aj ťažko zdravotne postihnutých ľudí, často sú aj mentálne. Áno. Asi je ťažko písať aj nejaký výkaz práce, keď vy nikdy neviete, čo bude s ním o minútu. To je úplně, no musíte ho napsat. Musíte ho napsat na 4 na 5 stránek, každou docházku každému člověkovi, každý měsíc. Takže ten člověk podpisuje, většina těch lidí ani neví, co podpisují, protože ani neumí někteří číst, máme i křížky. Takže ono je to, víte, je to zase, že to dělal člověk, který nikdy s těma lidima nepracoval. Já by se mu, ani ne 2, já by se mu jednoho člověka dala na 2 dny. Aby to vůbec zkusil, aby věděl, že s těmato lidima není jednoduché pracovat. Ano, my s nima rádi pracujeme, ale ať nám to ještě nezhoršují a neznevažují hlavně našu prácu. Ano, když je problém v sociálním podnikání, to udělali oni, protože umožnili věci, které by tam vůbec neměly být. Protože si myslím, aj založení sociálního podniku by měl být prověřený člověk, měl by to být ten, který opravdu má nějaké zkušenosti a nemusel by dojít k těmto věcem, ke kterým došlo vlastně koncem minulého roku a začátkem tohoto roku. A myslím si, že potom by nebyly problémy ani s těma dalšíma, protože většina z nás to dělá ze srdca a dělá to s tím, aby chce pomáhat, bude dál a když nám bude stát házat polena pod nohy, tak to dělat budeme určitě. Možno taká otázka na záver. Čo by ste odkázali firmám, samosprávam alebo aj obyčajným ľuďom, ktorí sa rozhodujú, či si objednajú výrobok alebo službu od sociálneho podniku? A možno čím by ste ľudí tak popohnala aj k tomu, aby si založili sociálny podnik? Lebo je veľa ľudí, ktorí to zvažujú, aj veľa miest a obcí, že zvažujú, nevedia, či áno, či nie. No. Berme si věci. Myslím si, že člověk, který by si objednal, je to od chráněné dílny nebo sociálního podniku, ta každá ta věc má svou přidanou hodnotu. Má přidanou hodnotu tím, že ten, kdo to vyráběl ze srdce. My nejsme stroje. Proto mě třeba velmi mrzí, že máme sociální podniky a chráněné dílny, které prodávají věci, které nevyrobili. Mají objednané z Číny, z Tajvanu. Máme těchto firm několik. Setkala jsem se s nimi na různých jarmarkách a na různých výstavách. A já osobně bych se styděla. Dají si na to svou nálepku. Přitom víme, že to nevyrobili, ale objednali si to z Číny. Myslím si, že toto je vlastně ten hlavní problém, vlastně toto znevažování té práce, ale to je zase na tom podnikatelovi, že přesto dokáže přenést. Ano, vydělá 100 000, ale vlastně potom zneváží prácu těch, kteří opravdu ty výrobky vyrobili. Takže já si myslím, že každý, kdo by chtěl, a jsou to firmy, opravdu by nám velmi pomohly. Blíží se Vánoce, balíčky vánoční, a jsou to sirupy, džemíky, pečivo, čokoládu výbornou vyrábíme. Takže si myslím, že nám by to velmi pomohlo, protože bychom mohli zase další věci budovat. My třeba z vánočního prodeje vždy potom děláme pro děti Mikuláša, děláme vánoční balíčky pro seniory. Každý senior dostane na Vánoce krásný velký balíček dárkový 23. Takže je to opravdu o tom. Teď o otevření nových sociálních podniků. Já si myslím, že obce a města mají mnohem lepší než my jako fyzické nebo právnické osoby, protože mají na to zapojený rozpočet, ať je to obecní nebo městský. A myslím si, že by to bylo velmi dobré, protože oni můžou vlastně svoje vlastní služby. Můžou zaměstnávat, ať jsou to malé obecní, můžou si udělat malé zahradnictva, můžou si udělat nějaké malé výroby. Já vždy říkám, každá výroba do 90. roků, každé družstvo mělo takzvanou přidruženou výrobu. Já to mám taky. Když u mě naposledy byl ředitel Teska, tak řekl, že takovou manufakturu nikde neviděl, jak u nás. Měl tam být 2 hodiny a byl tam celý den, byl na kuchyni, rozdával obědy, vydával potraviny. A on říká, jak můžete, paní Teglášová, tak fungovat? Říkám velmi jednoducho. Funguju sedláckým rozumem. Já, když jsem dělala polnohospodářství, já první prodávám a potom seju.
Já nemůžu naset 50 hektarů a potom prodávat. 70% musím první prodat a potom seju. To samé dělám se s našima výrobama. Vždy už dopředu mám na určité výroby zakázky a vyrábím věci, které jsou v tobě prodejné. Máme teď léto, tak nebudu teď vyrábět velkonoční už. Budu se chystat už na vánoční výrobu, jesennou výrobu a budu vlastně stále myslet tímto. Proto vždy musím mít přidruženou výrobu. Když je zima, nemůžeme dělat venku pro děti různé akce, nemůžeme takové, tak vyrábíme sušené květy, děláme svíčky, děláme takové věci, které vlastně je takzvaná ta přidružená výroba. To měli družstva, když v zimě už nebyli venku na polách, tak dělali třeba údržby strojů. Takže vždy musí mít každá věc něco plusové. Vlastně nemůžu dělat to, budu dělat jiné. Aby stále ty lidi měli i prácu a byli potřební. Takže to je takové důležité. A říkám, ty města a obce mají mnohem lepší situaci než my, protože my musíme všechno na penízky naškrábat na začátku tím, že nám žádná banka neposkytne žádný úvěr. Já třeba teď zháňám finance na to centrum a banky řeknou, ne, vy jste sociální podnik a i když fungujete 4 roky, my vám nedáme peníze. Chráněné dílny, nedostanete peníze. To je jedno, že jste platitel DPH, odváděte, nedostanete finance. Takže kdokoliv dostane, ale vy, co potřebujete, tak jich nedostanete. Takže ono je to vlastně o tom, říkám, oni určitě jako obec, kdyby jsem byla starostka nějaké obce, určitě by jsem do toho šla, protože ty občany v té obce, kteří jsou nezaměstnatelní přes úřady, by jsem dokázala zaměstnat na malé údržby, otevřít nějaké malé zahradnictví nebo nějaké malé služby, nebo upratovací služby, chodit, pomáhat seniorům, nosit jim obědy, nákupy. Na těch pár hodin denně by dokázali tyto lidi, kteří vlastně se nedají zaměstnat v normálním pracovním procesu, by dokázali zaměstnat úplně bez problému. Jenom to chce mít tam zase člověka, který na to dohlédne, protože to není, že vy něco otevřete a necháte to volně jít. Zase tam musí být člověk, který k tomu bude mít vztah, bude k tomu mít srdce. Ne jenom tabulky. Chránená diaľňa a sociálny podnik teda nie sú dva názvy pre tú istú vec. Každý z týchto modelov má vlastné pravidlá, možnosti aj úskalia. Spája ich však dôležitý cieľ – vytvárať zmysluplné pracovné príležitosti pre ľudí, ktorých bežný pracovný trh často prehliada. Pani Teglašová, ďakujem, že ste nám ukázali nielen rozdiely medzi týmito formami, ale aj to, čo znamenajú v každodennom živote zamestnancov a ľudí, ktorí ich vedú. Ďakujeme, že ste nás počúvali. Ak vás dnešná epizóda zaujala, sledujte ďalšie epizódy podcastu Aliancie pre sociálnu ekonomiku na Slovensku. Prinesieme vám príbehy ľudí, miest a organizácií, ktoré dokazujú, že sociálna ekonomika mení životy k lepšiemu. Do počutia pri ďalšej epizóde. Velice vám děkuju.